paroží, kožešiny, vycpaniny, lebky, ale ani nejrůznější makety zvířat nechyběly poslední sobotu v červnu u Hrušecké myslivny. Děti tam totiž mohly prožít den s myslivci a dozvědět se spoustu nových informací o přírodě, zasoutěžit si a ještě se skvěle pobavit. My jsme připravili tento den vlastně protože červen je měsíc myslivosti a já s manželem, my jsme jako myslivci tady místního mysliveckého spolku a rozhodli jsme se, protože už dlouho žádná akce jako nebyla a chceme dělat nějakou osvětu, jako nejenom pro děti, ale pro širokou veřejnost, tak proto jsme se rozhodli, že uspořádáme tady tuto akci. Co všechno jste připravili? Tak připravili jsme, aby vlastně lidi věděli, co myslivost obnáší, že to není jenom o tom, že myslivci střílejí, ale co všechno k tomu patří. Takže máme tady dravce, ukázky dravců, budou za chvilku ukázky i loveckých psů, střelnice i pro děti, i pro dospělé, soutěže edukativní pro děti, které si můžou projít a občerstvení. Malí myslivci dostali do ruky papír a tužku a když se jim podařilo poznat všechna zvířata ukrytá za nápovědami, odnesli si zaslouženou odměnu. Máme tady připravenou mysliveckou stezku, kde je čekají informace a otázky týkající se jednotlivých druhů zvěře. Dozví se něco o mysliveckých tradicích, o myslivecké mluvě, o mysliveckých zařízeních, posed a podobně a taky něco málo o loveckých pejscích. Dostanou krásné medaile pamětní na tento den a dostanou kamínky, za které můžou vyměnit nanuk a špekáček a taky nějaké sladkosti. Jak se jim daří? Splnili všechny děti zatím? No, jsme překvapení, kolik toho ví, ale často pomáhají i rodiče, ale myslím si, že hodně i chválí ty exponáty, protože máme tady hodně lebek, parohů, různé vycpaniny, takže jsou nadšení, že vlastně to můžou vidět. Když děti prošly všechna stanoviště, vedle si mohli prohlédnout, vzít na ruku a dokonce i pohladit některého z dravců, kteří do Hrušek přicestovali ze stanice ochrany fauny v Hluku, kde se starají jak o opuštěná mláďata, tak i o handicapované opeřence. Máme tady káně královské, která je z Afriky, máme tady káně rudolcase, toto máme páru. Je to krásný chyták pro myslivce, protože absolutně neví, co to je. Dále máme sovičky, ale to už máme ty mláďata, jak jsem říkal, máme kalouse, tady máme sovu puštíka a za ní je úplně mládě, zase když se podíváte, je tam vír, jo. Tačka od toho víra stojí u stromu a ten absolutně není vidět. Děti se nemohly nabažit ani mysliveckých pejsků, kteří předvedli, v čem jejich práce spočívá a že pes není jen domácím gaučovým povalečem. Máme tady atrapu jako zajíce, jako atrapu, takže přinášení tady té atrapy, že pes zaportuje. Po celé odpoledne vyhrávali také myslivečtí trubači, kteří předvedli perfektně sehrané slavnostní fanfáry. My jsme trubači Lesnické a dřevařské fakulty Mendelovy univerzity v Brně a přijeli jsme sem vlastně s ukázkou mysliveckého troubení. Během dne tady budeme mít několik vstupů, budeme ukazovat vlastně průběh honu, budeme ukazovat, jak vypadají naše promoce, které vlastně doprovází také myslivečtí trubači, je to tradice a můžete nás tady vidět celý den. Spousta lidí má myslivce spojené pouze s hony, kdy se snaží ulovit si zvěř kvůli trofejím. To je ale hodně zkreslená představa. Myslivec má práci vlastně celý rok. Není to jenom teda ty podzimní hony, ale vlastně na jaro se sadí třeba řepa, která se potom vlastně na podzim přikrmuje pro zvěř, aby zvěř byla na zimu připravená, aby přežila zimu. A takže chodíme zakrmovat celý rok, sází se nové větrolamy, aby zvěř měla kryty, kam se ukryt a potom na podzim se kontroluje, kolik je zvěře, kde je zvěř, pokud je nějaká zvěř samozřejmě nemocná, tak se musí odstřelit, aby nešla třeba dál do chovu. No. V Hruškách převažují pole nad lesy a od toho se také odvíjí zvěř, o kterou se místní myslivci starají. My tady jsme polní honitba, kde máme ono 17% vlastně lesnatosti, takže tady se jedná hlavně o zvěř drobnou a to je zajčí a bažantí. A co se týče spárkaté zvěře, tak tady máme hlavně srnčí zvěř, no a pak je tady migrační zvěř,
a to je zvěř dančí a divoké prasata, zvěř černá. Na Den s myslivci si ale připravili svou specialitu – guláš ze 3 srnců. Vy jako myslivci jste si tady připravili nějaké občerstvení, tak co dobrého si u vás dají lidé? Máme tady, co se týče jídla, tak máme tady srnčí guláš, máme tady vepřové plátky a drůbeží plátky, máme tady párek v rohlíku a máme tady pro děti opékání, zdarma opékání špekáčků na ohni. Když jsme zmínili ten guláš, vy jste říkal, že se k tomu váže nějaká zajímavá historka. Každý lov je historka, každý lov zvěře má svůj příběh a je tím zajímavý a potom je tím zajímavější ten guláš. Děti, které zábavné odpoledne nadchlo, mají možnost dozvídat se o přírodě a myslivosti ještě mnohem víc. Vedeme tady takový myslivecko-přírodovědný kroužek po celý rok. Letos jsme měli 20 dětí a děti přišly i dnes, většina z nich, a scházíme se jednou za 14 dní na 3 hodinky, kde se učíme o zvěři, o myslivosti, ale taky o přírodě, o počasí, o tom, jak ta příroda vlastně funguje obecně, takže tak jsme rádi, že jsme to obnovili teďka, ten kroužek. A myslíte, že je to důležité, aby děti věděli a znali tu přírodu kolem sebe? Určitě to je důležité proto, aby pochopili, jak je důležité ji chránit a jak se v ní chovat.